Je tady pan Odvárka. Je. Tak, jsme z nejhoršího venku. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Adéla Gondíková. Gondíková, dobrý večer. My se s Adélou známe leta, což jsme se vám snažili vyjádřit tím líbáním. Já jsem vám přinesla jitrnici, protože jsme natáčeli zabíjačko. Říkala jsem si, že vám to udělá radost. To jste hodná radost, mi to udělá. Jenom bych to teď s dovolením do sebe nedával, no tak, protože by to znehodnotilo ten rozhovor a to by byla škoda. No, ale nevypadá moc hezky. Když to ne, ale je to výborný dárek, děkuji moc krát. Já jsem si říkala, že knihu jako nikdy nenapíšu, to je evidentní. No a CDčko asi taky nikdy nenatočím, tak jsem si říkala, že tohle vás jako potěší. Ne, ale je pravda, že nám některý lidi, co nás víc znají, mě a Ivanku jako dárky nosí jídlo. Jídlo? No, právě. Ale já jsem si říkala, že to je trošku riskantní, ta zabíjačka, jestli jako nežijete zdravě. Nevím. Jestli nežiju jako zdravě? Hmm. Já žiju normálně, tedy zdravě. Tedy zdravě. Ale nejím takový ty hobliny a tohleto. No. Je určitá kategorie lidí, kteří všechno, co je hnusný, tak říkají, že je zdravý. A já jako to nezdílím. Ostatně myslím, že váš pan bratr je zrovna tenhle ten příznivec. Je velice zvláštní, ano. Že a jí? Co on jí? Řekněte ty výrobky, jenom ty názvy většinou stačí. Jsou ty tofu, Jáhly. Jáhly. Jsem neviděl od dětství. No, to, tofu možná, tofu. Ale to už mu přijde trošku, že to jako potom mase trošičku jako voní. Ono někdy, jak je uzený, tak už je to... Že to zasmrádá. Už, no, a už tofu, to je taková ta nástěnka, nebo co to je? Je to taková ta hobra, hmota. Že? Je to taková hmota, někdy je bílá a právě někdy je trošku jako uzená. A já si myslím, že to už mu právě nechutná. To už já mu si nechutná. Myslím, že on nejí nic. Ale říká pořád, že jí. Že no, ale on je ten, co propad tý zdravý výživě. Já si myslím, že celkově nějak propad. Jo, a běhá ještě, nebo co? On běhá pořád. Všichni běháte, Adélo? Ne. Ne. Já jenom jako dobíhám někdy, třeba já když tak, nestíhám svoje auto. Já s energií dobíhám, ale jinak jako většina lidí kolem mě už taky běhá. I v mém věku všichni běhají. Všichni běhají. A vy jste ještě nezačal. Ale začněte chodit, choďte s těma holema. To dělá já táta. Chodím bez holí. Mě ty, co chodí s těma holema, mně to přijde, že přehlídli, že není sníh, jako. A to je pravda. Některý si myslím, že to opravdu přehlídli, takže... A jsou takový šťastný, že je to prej zdraví. No, já nevím, jestli se toho držej, nebo je to takový, ne, jako, to že... je nějaký lékařský vysvětlení, že vám to uleví, já nevím, kterým orgánům, přitom všechny vám dneska vyměnějí komfortně. Ne, ono je to na to, že člověk, když chodí, tak posiluje jako nohy. A když k tomu dělá ještě tohle, tak posiluje i ruce. Jo, čili když budu stát doma a budu takhle dělat, tak je to to samé. Tak si posilíte jenom ruce. A odkud vy tohle všechno víte? Ne? Já vím skoro všechno. Jo, to jsem rád, že jste přišla. No, ne, fakt. Já jsem se třeba dozvěděla mimochodem i od těch jitrnicích, jak jsme zabíjeli to prase včera. No. Tak normálně oni jsou i ty prasata trošku jako takový, že už to lidi moc nechtějí, to tuční. Takže oni teď, když zabíjejí prase, tak má třeba 150 kilo jenom, protože potom, když už jakoby žije díl, tak už vlastně jenom sbírá ten podkožní tuk a lidi to nechtějí. Ten tuk. Ten tuk. Takže oni, když to jako zabijou, tak vlastně mají jenom centimetr takový tuk a to vlastně nikoho jako nezajímá. Takže možná i tato jitrnice je trošičku dietní. Jo, že si člověk může dát úplně libový dietní prase. No. K tomu vlastně... trošku tofu, jáhly. No. Zrní takový, zrní. Jako no. Já si myslím, že on jako, třeba můj bratr už jenom jako pije. Já si myslím, že dojde k tomu, že bude žít jenom z prány. Ty, co to je prána? Ne, to nevím. Takový to jenom, že jete z takový ty energie, jak je ten člověk, který 9 let nejedl. Říká, no. Tak to bych s ním musel 9 let být, abych mu to uvěřil. Já jsem to zachytil, že říká, že 9 let nejedl. No, říká, no. Ale on je to možná jako možný. Protože když držíte ty půsty, začnete těma půstama, tak ono se to dá jako trošku prodloužit. Jako, no, ale... Že si řeknete, každý pátek nebudu jíst nic. No to dřív bylo tak. Dřív byl v pátek půst. A vy ho nemáte? Ne, já bych umřel. No, ale když vydržíte ten jeden den, tak potom už ten druhý den se vám třeba nechce moc jíst? A mně to je jedno, co pak je druhý den. Já se chci najíst ten den, že jo? No. Ale že vy, když takhle všechno víte, teď jsem se dočetl, že už nebudete dělat
vlastně pořád, s kterým jste spojený s bratrem, asi 15 let nebo 14 let, že? No. Rady ptáka, loskutáka, no, no, no. To je takový to, jak se radí lidem s těma chalupařeníma se vším, že jo? Přesně. Ne, to je jako zábava strašná. A tam jste se dozvěděla ale většinu těch věcí, o kterých tady říkáte, že všechno naprosto, víte, ne? Fakt, jo. Naprosto všechno jsem se tam dozvěděla, ale já mám strašnou výhodu v tom, že já všechno jako zapomenu. Jo, tak to takže já stejný. Se příště můžu ptát znova a jo. Říkat, jako je, to se fakt hnojí v létě tohle, to není možný. A vlastně to působí trošku přirozeně. Máte upřímnou zvědavost takovou. Upřímnou, no. No, no, ale tak to byly ty, a to bylo jenom zahrádkářský? Jako, ne, to bylo takový velký rozptyl, no, byly tam jako modeláři, všechno možný tam bylo. No a tak dozvěděla jste se tam něco unikátního? Co jste nezapomněla? Co jsem nezapomněla? No, nevím, no strašnou spoustu věcí, to je 15 let život. No je, víte, no, tak je bych čekala, let? Že třeba jednu věc jste si zapamatovala. jednu jo, že třeba růže se mají ostříhat, když vykvete zlatý déšť. To je třeba... Dobře, a když nemám zlatý déšť, tak jak to mám udělat? Musíte se koukat. Mám jít po vesnici, hele, jak to vypadá z dnešní, kvete vám. No jasně, musíte jít k sousedům a podívat se, ale to, no. To kvete všude. Já jdu autobusem podívat se na zlatý deště vedle, no. Protože bych rád střihnul růže. No fakt, ale to je jako, ty to kvete všude. Jste si zapamatovala divnou věc. A proč? No a potom, že jsou různý jako hnojiva na krtky a takovýhle věci, to dřív nebejvalo. No nebejvalo, ale vy tomu jako věříte. Vy věříte? Já jsem to viděl, to hnojivo. Takže jste se na to díval. Nedíval, já jsem tím sypal. Takže máte zahrádku? Mám zahrádku, mám zahradu. A sypal jsem to a krtci úplně oslavovali, když jsem to... Ne, tam je totiž, tam je to právě humánní, protože ten krtek se jenom vypudí k sousedovi. Moc jako můj se nevypudil nikam. Zůstal tam? Já to posypal a když za dva dny potom, co to posypete, a ono to docela stojí, pytle tohohle toho odpudí hlodavce, se tam objeví ty oslavné hromádky, tak máte pocit ponížení úplně. Nech si tam právě je hrozně důležitý to číst, protože když tam je já proti hlodavcům, tak to třeba není krtek. Třeba to je něco jiného. Tam musí být napsáno vědět, dodělá... proti krtkům a trvací na krtky. Ale abych zjistil, kdo dělá ty hromádky, musel bych ho chytit. Toho krtka. Ne, já nevím, kdo to je. Jako... No ne, tak zase nikdo jiný ty jako hromádky nedělá. To je zase pravda. Dělá hryzec. Jste tam neměla nikoho? Jste neměli v loskutákovi nikoho s hryzcem asi? To jsme teda neměli. Hryzec dělá hromady. Velký, takovýhle. Tak to vidíte, děláte 15 let rady zahrádkářům a teď žasnete na hryzce. Tak aspoň vidíte, že se upřímně zase ptám. No. Fakt. No. Vy jste dělala před já nevím kolika lety, že jo, ty go-go show a tak dále. Go-go? No jak se jmenovalo? Jak se to jmenovalo? Go-go? Já tomu říkal go-go. My všichni jsme go-go. My jsme jako gondíci, to bylo podle nás. No to byla jako gondíci. Ne, to jsou go-go tanečnice zase, to jsou ty utyče. Aha, jo, ty jsou ale dobrý, jo. Taky dobrý, no. No, jste, no tam byli v tom go-go, byli go-go, ne? No někdy tam se objevila jako občas nějaká no. go-go tanečnice. No ne tak, že vy máte i takovou praxi letitou, tak mě přijde... No mám, no, ale jsem trémistka taková, no. Jo, jako máte trému? Velikou. Jak se to projevuje? Mám fleky. Jako na obličeji? Taky, ale ty mám teď zalíčený hrozně moc. No, no vypadáte výborně. Děkuji vám. Ale... Možná jenom díky trémě, no, ale... ne, ale... Takový ze zoufalství. Ale mám takové jako fleky občas takhle, no. Ale teď to bych tady teďko, no. Ne to, ale... Ne, čili máte velkou trému a máte pocit, že vás to omezuje, tak trému má každý, ona k tomu patří. Ona k tomu patří, no nějak asi tak, nějak to vždycky jako dopadne, že člověk tak vyleze, něco řekne, no pak to nějak i v tom divadle je to takový, že se to vždycky nějak to vždycky jako dopadne, takže ono se neto, ale já si do toho moc jakoby nehrnu, my když jsme dostali třeba první, jak se tomu říká, pozvánku nebo nabídku, děkuji, my jsme dostali první. Vám nic neřek. Ale u vás je hezky, že jste taková samoobslužná. To máte z té televize, že jo? No. My, když jsme dostali první nabídku na třeba přímý přenos, tak já jsem okamžitě řekla ne a bratr okamžitě jo, protože on to jako miluje, vyžaduje ty nervy. Tak přenos je já... speciální adrenalin, no, že jo? No, to je strašný. Ježíš, děti, já jsem vás viděla, jste spad, do toho propadla. No. Že jo? No. To bylo strašný. No, to je vidět, že jste se rozářila teďku. Já jsem si to pouštěla několikrát, no. To bylo strašný. Dámy a páni, prosím, privítajte hostiteľa dnešného večera. Prichádza Jan Kraus. Večer.
Děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové. No. A jak jste vylez, ale to byste... Nevím. Počkej, tak to je můj nejhorší sen, úplně mít... Jak jste to nevěděl? Jste to neskoušel, ten pořád? Jak jste to mohl jít ze zadu? No, máte pocit, že si třeba lidi zkouší autonehody nebo něco jako... No to ne, pojď ale... si to natrénovat, jak se drcneme. To ne, ale třeba když se zkouší, já nevím, něco v divadle, v muzikálu se zpět, tak ví, že tam člověk, jako ví, že tam je propadlo, tudíž si dávám pozor a nevzpadnu do propadla. Já takhle, ale já. Abyste tam šel, to vypadlo... Vy to berete tak, že já jako debílek jsem... To vůbec a nevěděl jsem, že tam je propadlo, jak jsem si do něj skočil. To vůbec, a přišlo mi to jako nepochopitelný. A furt jsem si to pouštěla dokola, říkám, to si připravil, to není možný. A teď hlavně propadlo. Propadlo je vždycky 2 metry, co? No, nebo 3 metry, tam oni fidlají dole, že jo? No taky já jsem si to i chtěla zkusit. Protože jsem si, jsem si to chtěla zkusit, protože jsem říká, to není možný, že člověk takhle přirozeně spadne, ještě mám vlálo to sako, jak jste letěla. A teď jste spadl dolů a najednou už jste, byl nahoře. No. Jsem rád, že mi to vyprávíte. Já jsem si říkala... Já to skoro zapomněl. Já jsem si ale říkala, tam musel být nějaký tympán nebo jo. Něco, co vás jako dostalo nahoru. Jo. To normální člověk, to nevyskočíš ani na židli. To není jako... Podívejte, bohužel vám nemůžu to popsat úplně přesně, protože to odhrálo v určitým šoku. Ale ty, co říkali, že to je nacvičený, výborně to poznáte, když si to přiblížíte, ten záběr, tak vidíte, že já tam ani nemrknu vokem do té díry. No. Protože o ní nemám tušení. No. Čili já jdu šťastně. Ale to je pak ale úplně nadšeně dobrý večer. Fustre ty díry, no to jsem ani neřekl, že jo. Já než jsem tam došel, tak jsem byl dole, ale... Žádný tympán tam říkala, nebyl. Já jsem si ještě říkal, on musel mít ještě ten zapnutý mikrofon, ta rána, že to musel člověk podívejte, jako zahřevat. Jdete. Jako třeba do prčic, nebo nějak si ulevit. Ne, to si ne. Nebo sakra, ne, nebo... Jdete, nebo máte takhle koberec. To muselo být strašný. No ne, tak teďko... Máte nějaký pracovní změny, že jste s bratrem se rozhodli, že tohle už dělat nebudete, když jste... No tak určitě máme nějaký jako nabídky. No ale 14 let, nebo kolik jste to dělali? No 14, no, nám bylo 27, teď je mi 41. No, tak jste v nejlepších letech. No, se vás to trošku zarazilo. No nezarazilo, jsem si to posčítal kontrolně, ale... ne, no, tak jste v nejlepších letech. Jo? No. A co to znamená nejlepší leta? No to je nejlepší úsek z toho života. Je nejlepší. Co teď máte právě? Fakt? A to vy už máte teda za sebou. Mě jenom jako zajímalo, co jste v těch nejlepších letech vašich zažil. Protože já to tady nebudu teď probírat. Tam se něco stalo? Já jsem zraněný teďko tou vaší odpovědí, že ne, to už mám za sebou. No jsem zraněný. Ne, no. To ne. Ne. No a co vaše osobní vztahy, jak to šlape? No, pohodě. Dobrý. Ale já vás držím proto, že se... Já vás držím. Ale držím já si mám tu ruku tam šoupla, takže já jsem tam... Ale vy máte ledovou. Já jsem mám pořád i nohy. Ale to mám pořád, nebudu... Jo. No, nožičky a ruce. Čili nemusím se pokoušet zahřívat, to nebude k ničemu? Můžete zahřívat, my si můžeme povídat a pořád se držet nebo hladit, to je strašně důležité, to jsem se teď taky dočetla. Jo, ale to bych nedělal tady před lidmi. ono není důležité, aby to nějak třeba skončilo, nebo ne, to ne. Mělo nějaký průběh, to není důležité, ne, ale je důležitý ten kontakt. Je, to je strašně já to znám z domova. Tak se kontaktujete. Ne, Ivanka hrozně na tom lpí. Na kontaktu, hrozně jako. Hrozně cítí ta jitrnice, nevadí vám to? Já jsem jí dal za vás, takže já ji necítím. Ale můžu jí dát trošku rád se snažit, protože jsem cítit já, ale... Vůbec no ale tak vás nezahřeju, čili osobní vztahy dobrý? Dobrý, ten prstýneček trošku mě tam bolí, takhle mě tlačíte tak hodně, ale jo, jinak... Už začíná buzerace, že jo? Ne, já v žádném případě... No ale tak jo, všechno, dcerka... Dcerka dospívá. Dospívá. Její deset. No tak taky to je v nejlepších letech. A já prostě zjišťuju, že si z té základní školy nepamatuju vůbec nic. Jsme v 5. třídě, já jsem absolutně v koncích. A co probírá? No třeba teďko mi přišla a řekla mi, že kolem, že měsíců je víc. To mě třeba úplně fascinuje.
možná myslí jako roční měsíce, ne? Ne, ne, já jsem mi říkala, slunce je jenom jedno, je to hvězda, že jo, to se ví. No. No, a pak mi řekla, že prostě každá ta planeta má jako svůj měsíc. No, a já si říkám, no to je blbost. To, co ti to tam učí v té škole? Takhle, je blbost, buďte opatrná. No. Člověk může ty děti zavést. No právě, takže jsem se potom stáhla, přečetla jsem si tu učebnici, zjistila jsem, že má pravdu. No a dostala jedničku. No tak vidíte, ona bude taková řádná asi, ne? Trošku je. A vy jste byla taky, ne? Taková. Moc ne, já jsem toho moc neuměla. Ne. Ale, to je hezký, že jo? Že jo, no, pěkný je to večer. Takový... pěkný večer, to jsem ani nečekal. Aby jsme se takový klet neviděli. No, no. Konečně to dobrý host. Měli bychom se vidět častěji. Určitě, no, a teď to tady nebudeme rozpitvávat, ale... myslím si, že jo, tak bychom se neviděli asi 15 let, že jo? No to díl. To díl. Mě bylo 20. Vám bylo 20? Jedna možná. No takže 20 let. To no. Se dá lehko spočítat. Mě 41, bylo mi 21. No ale vy jste, vypadáte pořád stejně. To se vám zdá? To je optický klam, ono to tak jako... A to máte říct, že já taky. Vy taky, no tak... A vám bylo tehdy kolik? To se dá lehce spočítat. 41. Mě bylo tenkrát jako vám dneska. Dneska, no a taky jste vypadal krásně. Vypadal, jo, fakt.